Už to je. Jak poznám už. Vítejte u světových rekordů. Světový rekord číslo 1. Rambo Gabriela Koleříková vám předvede šplh na 18metrový strom. Wow! Ano, a tady ji máme. Ano, známý Kennedyho účes. Ano, slunce svítí. Je to ten pravý moment. Namlouvá stromu, aby zarost do země. Ano. A Koleříková si bere zvětšující nápoj a starí se Obelixe. Jsem tam! Ano, je to v těch korunách! Přesně tam! Ano, tam, ano! Jo, jsem tady! Jsem takovej zvěk! Ne, to jsem to úplně spolu. Ano, překonala světový rekord s touhle za něj.